tajné Hagiwagi mýty, které vás naprosto šokují. Hagiwagi by měl údajně přežít výbuch sticky bomby, takže já to na něj takhle hodím a myslím, že to můžeme jít otestovat. Hej kámo, mně se tenhle experiment nelíbí. Sorry Hagi, ale děláme to pro vědu, takže odpalujem a přežije to nebo ne? Hagi, žiješ? Tohle je fej. Hagiwagi by měl dokázat sníst psa. Běž ho sníst, dělej Hagi. Tak jo, mám docela hlad. No tak dělej. Já miluju jídlo. Mňam, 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 ten je výborný. Mňam, ten mi chutná. Mňam. Lidi, ono doopravdy snědlo. Ten byl dobrý. Pravda. Hej, co děláme na střeše? Hagi by měl údajně přežít pád z téhle vysoké budovy, takže já to jdu vyzkoušet. Sorry, kámo, že tě musím zhodit, proto se nacházíme na střeše. Už padá dolů, tak já jdu skočit za ním, snad to přežiju. Letíme, letíme, bum. OK, já jsem přežil, a co ty Hagi? Vypadá to, že taky žije. Au, to bolelo, ale je to pravda. Prý by mělo jít hodit granát do Hagiho pusy a on by pak neměl vybouchnout, takže já to jdu vyzkoušet. Hej, doufám, že nepřijdu o všechny zuby. No, v klidu, kámo, snad ne. Musíme mířit přímo do pusy. Tak, o, to jsem nechtěl, sorry Hagi. Zkusím to tady odsaď. Hop. O ne, on to nespolknul. Hagi, zdrej. Chápeš, že mě se to do pusy nevleze? Jo, chápu. Lež. Údajně by Hagiwagi mělo jít před tankem a on tam bude prostě stát, že ho ten tank nedokáže položit na zem. Nevím, jestli to půjde, podle mě nekoukněte se, jak je oproti tomu tanku malej, lidi. Hagi, seš ready? Nejsem, ale ty mě stejně neposlechneš a přejedeš mě, jak tě znám. No, Hagi, znáš mě dobře, já to dělám kvůli divákům, takže přejel jsem ho, ale zvedne se. Každopádně tohle nefunguje. Prý když Hagiho přivedu sem a řeknu tady speciální kletbu, tak se promění v Killyho Willyho, takže já to jdu vyzkoušet. Kámo, já se docela bojím bouchala. V klidu Hagi, je to prostě výzkum, jo? Takže Hagi, proměň se v Killyho Willyho, Killy Willy, Hagi Wagi, Killy Willy, Hagi Wagi, Ne, co se to děje? On se doopravdy proměnil. No, teď vypadám ještě hůř než předtím. To jo, no, potvrzeno. Hagi, budeš mě chránit před policajtama? Jasně, že jo. Údajně by to tak mělo být, ale uvidíme, jestli mi nekecá a nebude se bát, takže já naštvu nějaký policajty. Tady jsou vojáci, tak už do mě jdou, Hagi, pomůžeš mi. Já se bojím, ale jo. Ty se bojíš, ale pomůžeš mi? Počkat, lidi, on mě doopravdy bude chránit? Tenhle mýtus je pravdivý nebo ne? Uvidíme. Hagi, tak mi pojď pomoct, ne, když po mě střílí. Uvidíme, co proti poldům, na armádu nemá a proti poldům mi pomůže. Já se bojím. Jak jako, že se bojíš, pojď mě pomoct, Hagi. No tak tohle je fake. Sorry, bouchalo, odveď mě pryč. Hagiwagi by měl být údajně ohnivzdorný. Takže já tady pod něj naliju benzín, tak všude ho poliju, pořádně se v tom vymáchej, kámo. Paráda. Ej, bouchalo, ty mě chceš zapálit. Hagi, jasně, že ne, to bych si nedovolil. Takže já do toho střelím a on začal hořet. Hagi, ty opravdu nejseš ohnivzdorný. Sorry, kámo. To mi ale můj život nevrátí, že to nefunguje. Sorry. Hagi, dělej, cvič! A proč bych měl jako cvičit? Mě se nechce. Protože bys potom měl být nějaký namakaný Hagiwagi, tak dělej. Tak já jdu na to. Já tak nenávidím cvičení, ale když to po mně bouchal chce, co bych pro vědu neudělal. Takže makám. Paráda, jen tak dál, Hagiwagi. Já si myslím, že to fungovalo, bouchala. Cože, Hagi? Oho! OK, tohle je pravda, vypadáš hodně dobře. To jsou svaly, proč jsme na kolejích? Protože bys údajně měl zastavit vlak, takže uvidíme. Hagi, seš v pohodě, když to vůbec nezastavil? Lidi, viděli jste, jak ho to smetlo? Příště mi řekni, co to má být za mýtus, já bych ti řekl, že to není pravda. Sorry Hagi, ale bylo to dobrý. Za těmahle dveřma se nachází takový extrémně zlí lidi. Každopádně oni by měli útočit jenom na mě, ale ne na Hagiwagiho. Takže já jdu dovnitř a uvidím. O, OK, do mě střílí a střílí po Hagim. Počkat, já se schovám hned vedle něho. Ne, po Hagim nestřílí, střílí jenom po mně. Oni jsou totiž tak zlí, že po zlých věcech, jako je Hagi, nestřílí. Tohle je pravda. Bouchala, to jsou moji kámoši. Vypadni odsaď, otravuješ je. A jo, tak proto potom je nestřílí, OK. Když přivedu Hagiho sem, tak by si měl údajně koupit hot dog. Hagi, dej si. Dobrý den, pánové, co to bude? Hagi, no tak, ať tady nejsme moc dlouho. Ale já nechci hot dog. Pane, no tak asi
nic. Tak běžte pryč, no. Jo, už jdeme. Tohle je fake. Hagi, jak to, že jsi nedal? Protože jsem vegan. Aha, tak to jsem nevěděl. Hagi Vagi by měl údajně být odolný vůči campfireu. Dělej, stoupni si na to. Když to bude pálit. Já ti říkám, ať si na to hned stoupneš, jasný? Tak jo. OK, lidi, on už stojí na ohni a pálí tě to, Hagi? Ne, vůbec. Co to je? Tebe to nepálí, počkat, zkusím to já. Ne, zdrám pryč. Tohle je pravda, Hagi je prostě vůči tomu odolnej. Hele, je pravda, že umí skákat šipku? No, jo, umím. Trošku se bojím vody. Fakt, tak to jdeme vyzkoušet, pojď, skoč dolů. Tak jo, já jdu na to, Bouchale, skáčeme dolů, šipka. Já miluju vodu. Ten tam teda skočil, lidi, potvrzeno. Je, co tady dělá se misi? No, to je tady proto, abychom otestovali další mýtus, a to je to, že jí půjdeš dát pusu, když ji uvidíš. Co je na tom pravdy? Já kysi misi, počka mě. Já tě tak ráda vidím, Hagi. Já ti dám pusu. Já tě tak miluju. OK, tak na tohle se dívat nemusím. Pravda. Tady ve vodě je hrozně moc žraloků. Každopádně žádný z nich by neměl zaútočit na Hagiho Vagiho. Nezaútočí, oni nemají rádi moje maso. Jo, tak pojďme to vyzkoušet. OK, lidi, Hagi Vagi mezi nimi už plave a pořád na ně nikdo nezaútočil. Ty žraloci jsou úplně štítí, ale já bych odsad měl radši vypadnout. Vidíš, já to říkal. No jo, asi jsi fakt hnusnej. Pojď za mnou, Hagi. Ne, co děláme ve škole? No, testujeme další mýtus, a to je to, že by se údajně měl proměnit v baby Hagiho Vagiho, když strávíš jeden den ve škole, tak uvidíme. Tohle je tvoje paní učitelka. Dobrý den, pane, vy mi vedete vašeho syna Hagiho Vagiho? Jo, tohle je on. Ne, já sem nechci. Pojď za mnou. Tak, ona si ho odvedla a potom uvidíme. Jestli se nepletu, tak už by měl Hagi končit. Co to je? Tady máte vašeho synáčka, on nějak se změnil. Já jsem říkal, že se proměnil v mimena. OK, tohle je divný a pravda. Jak to jako funguje? Já jsem se pokadil, převlač mi plínu. Už jdu na to. Hagi, bojíš se výšek? Nebojím. Tak to otestujem. Nasednu do helikoptery a já z ní vyskočím a Hagi Vagi by měl údajně vyskočit taky. Teda pouze pokud se doopravdy nebojí výšek, jak říkal, takže jsem na to zvědavej. Už jde dovnitř? Seš ready, Hagi? Já se výšek nebojím. OK, v klidu, já jsem se jenom ptal, jestli seš ready. To jsem hodně zvědavej, lidi, jestli vyskočí. Já si myslím, že ne, když to je riskantní takhle skákat z výšky. Tak, vyletím pořádně vysoko a já si myslím, že můžeme jít asi na to, takže skáču, hop. Skočí Hagi? Skočil nebo ne? Jo, on taky vyskočil. On se doopravdy nebál. Já mám ale naštěstí padák. On žádný neměl. Hagi, seš v pohodě? Bouch, ale tohle už nerozdýchám. Ale vidíš, že jsem se nebál. Hagi, umíráš jako hrdina. Vidíš, je to pravda. Jo, OK. A ty jako doopravdy dokážeš přijít silnici, aniž by do tebe narazilo auto, jo? Jo, dokážu. OK, tak to jdeme vyzkoušet. Já tomuhle mítu moc nevěřím, lidi. Koukejte se, Hagi už běží. Oh, co kecáš, tohle není pravda. Sorry, chtěl jsem jen působit dospělejší. Takže lhal. Údajně by měl být člověk pomalejší než Hagi Vagi. Tak co, jdeme na ten závod. Já tě porazím, ty šneku. Jo, tak uvidíme. 3, 2, 1, teď. Běžíme. Já budu rychlejší. A Hagi, přidej trošku, ty lůzre. Když on sotva běží, lidi. Koukněte se, jak je pomalej. Hagi, tohle jsem vyhrál. No tak pojď ke mně, jsi mega pomalej. Dělej. Sorry, já vůbec nemůžu. Tohle je lež, jsi rychlejší. No jo. Co děláme na stavbě? No, Hagi, víš, ty bys měl údajně přežít to, že na tebe spadne auto, takže já ho jdu sestřelej dolů a uvidíme. Myslíš, že to přežiješ? Nevím. Tak uvidíme. Takže já to jdu sestřelit, bum, už to padá. OK, spadlo to na něj a přežil to nebo ne? Hagi, žiješ? To nezní jako, že by žil. Lež, jdeme otestovat, jestli jde sníst Hagiho Vagiho nebo ne. Počka, ty mě chceš jako fakt sníst? Musím to zkusit, Hagi. Tak ať mi aspoň lidi dají like, když už mě budeš jíst. Lidi, dejte like na tohle video. OK, no tak jestli mě potom dovolíš tě sníst, tak já s tím souhlasím. A já to jdu vyzkoušet? OK, já ho doopravdy jim, lidi. Já ho doopravdy jim. Tak, dokážu ho sníst celýho? On je mega velký. To je pořádný sousto. Já jsem ho snědl. Lidi, koukněte se do popisku videa na Bouchalův boží merch.